Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 10, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš a spočítej. No, spíš bychom měli přečíst opiš a spočítej, protože budeme opisovat příklady, které budeme počítat. No, dělali jsme to už několikrát, myslím, že to budete umět. Na co si asi dáte nejvíc pozor? Na to, aby vaše číslice byly nejvýš k druhé pomocné lince, znaménka, aby byla na první pomocné lince, tvary, aby byly co nejhezčí. Rovná se, kolik rovná se 7 plus 3? 10. Ještě zkusíme příklad na odčítání 10 zase k druhé pomocné lince, minus 3. Rovná se 7. Tak, to by bylo málo, my se zkusíme ale trochu zatrénovat. Jak se tohle to dělá? Aha, už vím. Do levé krabice výsledky příkladů menší než 3, do pravé krabice výsledky příkladů větší jak 3. Tak, jedeme. Ukazujte na krabici, já budu říkat příklady. 7 bez 3, 4. 8 a 2, 10, 0 a 10, 10, 7 a 2, 9, 8 bez 4, 4, 2 a 0, 2, 6 a 4, 10, 4 a 5, 9, 4 bez nuly, 4, zatím je to skoro všechno doprava. 6 bez 1, 5, 3 bez 3, 0, 3 a 1, 4, 1 a 0, 1, 8 a 1, 9, 10 bez 1, 9, 5 a 3, 8, 7 bez 1, pardon, 7 bez 6, 1, už jsem říkal výsledek, počítal jsem napřed. 10 bez 5, 5, 9 bez 4, 5, 9 bez 7, 2, doleva. Tak fajn, chybu jsme neudělali, ale vysedejte do hezkého opisování a správného počítání.